Kde jsme dneska, Květle? Hele, jsme tady na mojí bouldrovce, kterou jsem si udělal v našem skladu, ve skladu naší firmy, asi před 2 rokama. Místo, kde občas trénuji teďko. Většina lidí pravděpodobně ví, že máte s Dustym zavedenou slacklinovou značku, ale už málo ví, že máte teďkonc i právě nový projekt, který teď tady s tebou natáčím, Lamaholz. Jak vůbec tenhle ten nápad vznikl? Stalo se to kvůli covidu. De facto skloubení několika věcí. Jo. Prostě před těma 2 rokama, když se poprvé zavřeli bouldrovky, tak vzhledem k tomu, že nedělám žádný jiný sport než lezení, tak jsem z toho byl takový smutný. Snažil jsem se, že chodit po těch bouldrovkách těch svých kamarádů a pak jsem si právě říkal, hele, tady v tom našem skladu je docela dost místa, tak si tady udělám svoji bouldrovku. A říkal jsem si, mám takovou truhářskou dílničku, mám tam spoustu odřezků ze dřevěných, tak jsem si říkal, že si ty chyty udělám sám ze dřeva. Protože vím, že prostě takový chyty se dělají a nechtěl jsem mi za to platit, chtěl jsem prostě ušetřit, to bylo jako primárně, proč jsem to dělal ze dřeva. No a ještě v té době hodně frčely hangboardy nebo prostě balkny. Jsem to viděl, že jo, na Facebooku furt někdo nabízel balkny a lidi hrozně jako to poptávali, že budou trénovat doma, že jo, když prostě nemůžou chodit na stěnu. A my v té době, nebo už jsme měli nějaký CNCčko malý, spíš na prototypování těch výrobků na slackliny. Tak jsem si říkal, jo, hele, tak bych asi taky zvládnul prostě na té naší frézce jako udělal nějakou balknu, že? Protože už nějaký balkny jsem dělal předtím, růčo, vždycky tak jako pro sebe, pro kamarády, ale že to byl jako impuls toho, že jsem si říkal, hele, tohle bych taky asi zvlád udělat. Jo. A už vlastně další dobu jsme s Kubou řešili, že by bylo dobrý ještě jako k těm slacklinám něco přibrat, nějaký jako obor, nějaký odvětví a tady ty lezecký dřevěný chyty a tréninkový pomůcky mi přišly jako dobrý odvětví, do kterého bych se jako chtěl pustit. Mm-hmm. No. Jaký máte vlastně vůbec repertoár výrobku? Vím, že teď vyrábíš ta hlavně chyty, ale začínali jste s nějakýma hangboardama. No jasně, jako já jsem od začátku, nebo jak jsem říkal, to první věci teda, který jsem začal vyrábět, byly ty balkny, to byly ještě vlastně předtím, než vznikla jako Lama, tak jsem prostě na tom našem CNCčku udělal sérii třeba 5-10 kusů nějakou balknu prostě, co jsem jako tak jako okoukal i prostě, co jsem měl nějaký předchozí svoje balkny, co jsem dělal, tak na základě toho jsem udělal prostě nějakou sérii. A věděl jsem, že to je vlastně to první, co začneme prodávat, protože to je prostě jako hotový produkt, hangboard, co je relativně jednoduchý na výrobu a jednoduchý na ten marketing nebo na ten prodej. Mm. Prostě máš balknu za, řekněme, za 2 a prostě máš jí to. Ale zároveň jsem od začátku věděl, že nechci prodávat jenom balkny, jako to dělá spousta jiných značek, ale že bych chtěl vlastně mít takový komplexní portfolio těch produktů. Mm. To znamená, hrozně se mi od začátku líbily dřevěné chyty. Jo, že prostě vím, že prostě třeba v Anglii ty dřevěné chyty mají fakt jako velkou základnu prostě fanoušků, uživatelů i výrobců. Tam je
x prostě velkých, já nevím, 6 třeba velkých značek výrobců dřevěných chytů. Včetně, že jo, Beastmakerů a tady v Čechách vlastně v nějaký ucelený podobě to nikdo moc nedělá. Jo, nebo dají se sehnat dřevěný chyty, ale prostě mě od začátku lákalo mít tu nabídku od prostě hangboardů, nějaký věci, kterou si koupí relativně hodně lidí, až po prostě de facto boldrovku, že bych chtěl mít jako produkt domácí boldrovku, jo, a všechny ty stupně mezi tím. A prostě, protože já jsem nikdy nebyl zaměřený na trénink lezecký moc, už lezu dlouho, ale nikdy jsem moc netrénoval, jako nějak systematicky. A, ale vlastně tím, jak jsem začal vyrábět dřevěný chyty jako si pro sebe a pak jsem se začal dívat kolem sebe, jak vlastně teda ten trénink funguje a přijde mi, že jako to má hrozně velký potenciál dřevěný chyty nebo vůbecně prostě ten trénink na dřevě. Takže teďko aktuálně je to tak, že máme v nabídce několik typů hangboardů. A ty tady máš, neukážeš mi? Jo, jo, mám, hele, vlastně teďko máme 3 takový základní jako hangboardy podle velikosti, jo, nebo prostě řeknu od toho největšího, klasická balkna, prostě jako řeknu nic převratného, madlo na skybování, kapsa na mobil, jo, jako několik prostě kapes, 2 prda, 3 prda a pak různě jako odstupňovaný lišty. A přesně, jako dáš jí skoro kamkoliv. Vlastně od toho se odvíjí pak ten náš jeden další produkt, ten portál, což je prostě jako rám na balknu, abys jí si mohl prostě tu balknu dát kamkoliv. Jo, když máš doma, třeba já jsem bydlel v Praze, kde byly fakt špatný zdi, jako, že byl problém hrozně kamkoliv dát tu balknu. A tam si dokážu představit, že prostě mít ten portál, to znamená takový přenosný futra, tak bych za to byl hrozně rád. Jo. Že nemusíš nikde nic vrtat, to prostě, nebo si to dáš na terasu třeba. Tohle je ten portál. Samonosná konstrukce na balknu. Jo, je to prostě je to sklápěcí, tady 2 áčka, můžeš si to sklopit, opřít někde o zeď. A zároveň kamkoliv to postavíš, tak si můžeš prostě z jedné strany přidělat balknu, z druhé strany na tom mám nějaký mikrolišty, nějakou oblinu. Mám pak udělanou i verzi, že vlastně na tu hlavní desku si přiděláš malý kampus, takže máš prostě samonosný nebo samostojný kampus. Jo, že z jedné strany pár lišt, z druhé strany balkna. Teďko tady si jako interně testuju, jestli na to můžeš přidělat bradla, což prostě zase nějaký cviky je jako hrozně užitečný. Další typ té balkny, nebo prostě přenosná balkna, my tomu říkáme bageta, je super lehká, skladná, jo, dá se pověsit prostě na šňůrku, na karabinu, cvaknout někam na smyčku, na větev a dost často jako její lidi používají prostě na aktivaci před nějakým pokusem nebo prostě ve skalách, na rozehřátí. Jo. Takže taková hodně univerzální věc. Vlastně jako v úvozovkách balkna, co máme, Atom. A to je vyloženě jako vlastně závěsná destička. Zase se 4 úchopama, je to jako velká lišta, malá lišta, 2 prda a 1 prda. A to třeba mně osobně přijde jako skvělá věc, protože ve finále, když bys měl 2, můžeš jako na tom trénovat stejně jako na klasický balkně, ale je to úplně super na nějakou aktivaci prstů, zahřátí, prostě přijdeš někam, že jo, pod skálu, můžeš se rozlíst, ale zároveň tohleto je hrozně jako efektivní způsob, jak ty prsty si zahřát. Jo, během chvilky, vlastně, když nemáš kam to pověsit, můžeš si to zaháknout za nohu, jo, že, a prostě jenom si potahat prsty prostě proti nějaký opoře a je to jako extrémně skladný, takže za mě tady ten Atom je úplně super věc. Mám právě bagetu, že od vás, a já jsem si to úplně nejvíc oblíbil. Akor takhle u nás jako na písku, když člověk jde líst sportovní cesty. No jasný. Takový, a je obklopený nějakýma tradičníma a není na to úplně naladěný, že by se šel rozlíst do nějaký morálovky s jedním kruhem. Tak tohle mi přijde úplně jako geniální, že se tam prostě zavěsíš, rozbíjíš se, zahřeješ se a pak jdeš rovnou líst ten svůj projekt, jasně, na který no. Jsi tam přijel. Jo, jo, jako je to takový jako sportovní přístup k lezení, jo, že prostě já jsem vyrost na tom, že na písku a když si prostě
na pohodu, rozlízáš si pětku, sedmičku, já nevím, jako a vlastně neviděl jsem nikdy důvod, proč bych měl jako nosit si nějakou balknu jako do skal, jo. Ale vím, že občas, když pak seš někde na panťáku nebo někde, kde se trošku víc drtí, tak je fakt dobrý pěkně v klidu si prostě dát pár schybů, že jo, pověsit se za prsty postupně, třeba zmenšovat tu lištu, je super. A vím, že jako teď vím, že to má velký efekt, jo, prostě když jdeš do nějaký cesty, je velký rozdíl jít do toho jako z nuly, jako rozlizat se v projektu, anebo už se prostě aktivovat předtím, no. Takže za mě jako Baguette super. A ten Atom je, jako to fakt nosím furt v báglu a když vím, že jdu někde prostě vzít v cestě za malou lištu, tak si dám tu práci a pěkně si prostě ty prsty jako zahřeju. Za mě jako super. A hlavně je to mega hezký, no, to jsem si tě chtěl právě jaký zeptat, že je to jednoduchý a to dřevo je ale úplně nádherný. Jo, jo. Co to je jako za dřevo? Hele, my všechno děláme z buku, protože prostě buk je, já původně jsem měl plán, že bych dělal z břízy a z jasanu a tohle, ale vlastně tady truhlář, od kterého beru dřevo tady v Liberci, tak má hrozný prostě zásoby buku, má to relativně levně. Mm-hmm. A buk je, hrozně dobře se s ním pracuje. Je to relativně tvrdý dřevo, ale zároveň se dobře opracovává, dá se pěkně jako vybrousit a nemá oproti třeba dubu nebo jasanu, nemá tolik ty pory vlastně jako otevřený. Takže je jako na vomak mně přijde prostě buk, že je jako super. Na dřevěný chyty a na balkny si myslím, že buk je jeden z nejlepších jako dřevin. Mm-hmm. No když jsme u těch chytů, neukážeš mi tady nějaký chyty, co právě vyrábíte? Můžu podat, mám berinku. Když si to můžeme ukázat tady? Tady ti můžu ukázat vlastně třeba evoluci těch našich chytů. Jo. Ty původní, to jsem dělal právě všechno ze smrku, kde v té dílně vlastně do té doby jsem neměl žádný odřezky z tvrdýho dřeva, jo, než jsem začal dělat. Takže prostě tady takový jako smrkový stisky, nebo takovýhle, že jo, stisk, nebo různý jakovýhle jako lištičky, madlíčka, ty všechny ty světlý smrkový chyty, nepravidelný, takový nahrubo opracovaný, tak to jsou ty původní chyty, s kterýma jsem začínal. A pak postupně jsem začal dělat, jo, tady jako i prostě hranatý díry, hranatý lišty, už prostě bukový, nebo tohle, takový prostě jednoduchý tvar. Já jsem si říkal, jo, že to nebudu přehánět nějak s tou, jako, aby to bylo jednoduchý na výrobu, opakovatelný, tak prostě všechny ty, vlastně ta první série těch chytů byla taková hranata, jo, tady prostě madlo, hranatý madlo, ale prostě všechno jako funkční tvary. Až pak jsem si právě říkal, jo, aby jsme byli schopni dělat ty chyty nějak zajímavý tvarově, takže teda to začneme i ty chyty vyrábět na CNCčku. A pak vlastně třeba, jo, tahle ta díra kulatá, už je dělaná na CNCčku, nebo já nevím, tady prostě takovýhle ty lišty, všechno, co jsou takový ty kulatější, oblejší tvary, tak jsou už prostě frézovaný, aby ta výroba byla prostě co nejplynulejší. A zároveň pak některé tyhle ty chyty, třeba jako tenhle ten, který jsme dělali v té dílně, tak mě teďko hodně baví dělat prostě růčo chyty, z různých právě zase odřezků, tam mám teďko v dílně hrozně moc odřezků bukových, takže zpracovávat ty odřezky a pro mě to je totální relax, kdy jsem v té dílně a dělám teďko, fakt nejvíc mě to baví teďko prostě dělat chyty ručně, tak jako zajímavý tvarově. Takže něco, co ty velký popískovaný chyty? No a to je další věc, jako já jsem vlastně od začátku, co jsem chtěl dělat, byly dřevěný tréninkový chyty. Jo? To znamená vlastně, vyloženě bez nějaký povrchové úpravy. Ale zároveň vím, že se vyrábějí dřevěný chyty, opískovaný. Několik výrobců prostě na světě to dělá. Většinou to je teda jako z překlišky. A vlastně pak, když jsem měl, že tady na téhle stěně, aktuálně mám asi nějakých 700 chytů, jo, plus stupy, takže já nevím, třeba 800 chytů a stupů dohromady. Jo, což, a už je to docela zaplněný asi
už to je vlastně jako top stav. Už to musím vždycky něco sundat, když chci dát nový chyt. Ale prostě měl jsem tady jako 70 chytů a říkal jsem si, no pěkný, ale je to vlastně trochu nuda, chtěl bych tady mít nějaký chyty, nějaký třeba vobliny, a abych prostě nemusel furt ty chyty jenom ždímat, jo, že nějaký chyt, který fakt prostě tře, takže jsem si začal zjišťovat, jak se teda dělají ty pískované chyty, struktury, a začal jsem si tady zkoušet, vlastně první byly tady zase takový ty jako koule, dřevěný koule, tak jsem jim začal dělat prostě nějaký povrch jako pískovaný, jo. No a když jsem si s tím začal hrát, zjistil jsem, že vlastně to teda nějak funguje, tak jsem pak si řekl, že udělám nějaký velký, tak tohle to byl první velký chyt, jako pískovaný, který jsem si sem dal, a to je prostě mega bublina, že jo, která přesně, že plácneš a třeš, jo. No a na základě toho pak jsem začal i si modelovat v kompu prostě větší struktury a prostě furt to testuju, furt si s tím hraju, tady to zkouším, ty chyty, jako jak se na nich leze, pak i tady na místní bouldrovce v Liberci, tak tam jsem udělal nějakou sérii chytů, kde testuju ten grip, prostě jako jak je trvanlivý, tak aktuálně už to vypadá dobře, jakože fakt to drží a je to tak, jak bych si představoval. No a vlastně poslední chyty, který, jako směr, kterým bych se chtěl ubírat, tak jsou vlastně dva směry, jo, co se týče chytů. Jedna věc je, nebo jsou dřevěný chyty tréninkový, jo, prostě lišty, díry, stisky, vlastně tady to, co mám já, jo, ten domácí trénink, prostě tréninková stěnka, kde člověk vyloženě trénuje sílu, případně nějakou silovou vytrvalost, tak to jsou ty dřevěný chyty, malý. A druhá věc jsou prostě dřevěný velký chyty, opískovaný nebo dřevěný struktury, který naopak zase myslím, že by zajímaly nějaký komerční boldrovky. A chtěl bych jako se vydat i tímhle tím směrem. Jo. Takže tady prostě testuju nějaký tvary a prostě styly tady těch jako pískovaných velkých struktur. A jsou na to hrozně dobrý jako ohlasy, jo? Jak na ty dřevěný chyty, tak hlavně ty pískovaný. Že prostě vím, že to má smysl, jako co se týče plastových chytů, tak těch výrobců je hrozně moc dneska, jo? Prostě velkých i malých značek, a já jako nechci dělat plastový chyty, jo? Protože byl jsem párkrát někde v nějakém provozu tady v Makaku vedle a jako to je takový smradlavý, prostě pracuješ jako s chemkama a tohle, samozřejmě když lakuješ chyt jako dřevěný, tak to taky smrdí, ale furt je to práce se dřevem, jo, takže mě hrozně láká ten svůj koníček, tu práci se dřevem, právě takhle kloubit s tím nějakým biznisem, a ty dřevěný pískovaný chyty mi dávají hrozný smysl, jo, protože tam vidím úplně extrémní potenciál pro to, co všechno bych teda, nebo bysme mohli vyrábět. Jako, a je to jenom o tom, a hrozně mě i baví ten proces, jo, protože já jsem k tomu přišel úplně jako s nulovejma znalostma, obecně jako práce se dřevem, já nemám žádný vzdělání, je to jenom prostě, že jsem si koupil, víš co, akuvrtačku a přímočarku a brusku a postupně, pak jsem udělal tohle, tamhle to, pak jsem si koupil dodávku, udělal jsem si ve stavbu a pak najednou dílnu, a teď mám fakt jako pěkně zařízenou dílnu truhářskou, ale furt jsem totálně samouk, jo. A hrozně mě baví ten proces, že se jako učím nové věci, zkouším si je, a teďko najednou můžu spojit tu truhlařinu s tím lezením takovým stylem, že jako vidím, že to má velký potenciál aktuálně, ten jako obrat té firmy Lama Holc je jako de facto nulový, jo, v porovnání třeba s těma lineama. Ale jako vím, když se dívám na ten svět jako lezecký, svět chytů, vím, že to má extrémní potenciál a chci se tomu věnovat. Takže jako tady ty, a hlavně prostě ty dřevěný pískovaný chyty, teď nad tím trávím extrémní množství času,
laděním, tou výrobou, testováním toho gripu, všechno, jo, a vlastně z toho nic není, ale vím, že prostě z toho něco bude. Jako. Ještě jsi ptal, proč je dobrý trénovat na dřevěných chytech, jo, nebo prostě neníčej kůži tolik. Přijedeš po víkendu ze skal, máš prolezený prsty a já vždycky, když pak si představím, že bych měl jít na bouldrovku, tak fakt mě se mi nechce. A tady na těch dřevěných chytech můžeš líst i s prolezenýma prstama. Prostě není to problém, není to tak bolestivý. Zároveň, co se týče tréninku, tak dřevěný chyt, tím, že má mnohem menší tření než plastový, tak tě nutí prostě fakt zabírat. No, není to, že někde bys prostě plácnul a teďko tě tam drželo to tření. To samý stupy. Musí hrozně tlačit do těch nohou, aby ti ta noha nesmekla. Jak se týče tréninku, tak to je úplně nepřekonatelný problém.